Jmenuji se Nikola Mihalková, je mi 17 a jsem z Plzně. Cítím se hrozně, protože mám strach. A jsem si sem vzala sestru a ty aspoň budu moc nadávat. Jsi se uklidně, nesmíš mi nadávat. Já jsem tady pro tebe. Je to dobrý. Ne, není to dobrý. Je to dobrý. Petr, není to dobrý. Slyšela jsi to, moc krát si to slyšela a víš, jaký to je. Tak zavři oči. To taky a myslí na něco krásného. Jinak to nedáš. Musíš. Jasný? Jo. No, tak přebyšli. Dobrý den. Dobrý den. Vítaj. Ahoj. Dobrý den. Dobrý den. Ahoj. Jak se máme? No, tak bojím se. Fakt? Viac ako k zubárovi? Náš zubař je pěkný. Na rozdíl od nás. Ne, vy jste taky hezcí, samozřejmě. Díky. Potřeboval jsem to dnes aspoň raz počuť. Ještě mi povedz, kdo tě přihlásil do Superstar? Ty chceš byť superstar, evidentně. Chci byť superstar. Samozřejmě. Sama? Sama. A čo na to rodina? No, teď na to reagují dost dobře, jakože... Teď? A predtým? No, moc nereagovali dobře, jako nejdřív nechtěli, abych se tam přihlásila, ale... Z jakého důvodu? No, báli se. Čoho? No, protože z Plzně jedu do Prahy a v Praze... Že půjdeš sama, jakože, že se ti něco stane? Ne, jakože je to jiný svět pro nás. Aha. Fakt? A v čom? Asi v lidech. Tady je jako hrozně lidí a u nás my jsme právě na vesničce a tam tolik lidí není. Tak si zvykaj. Čo keď půjdeš ještě aj například do Brna? A ty si veríš, myslíš si, že máš šancu? No, moc nevěřím, no. Pojďme vidět, čo to bude dobré. Jo. Pojďme na to. When the days are calling, cards all fallen, saints we seal are made of gold. When your dreams all fell and once we held on was of all. When the blood runs stale, I wanna hide you, I wanna shelter you. To one beast inside is nowhere we can hide. No. A tak dále. No, a tak dále. A tak dále. A tak dále. A tak dále. Nikolka, opýtam sa ťa úplne vážne. Fakt si myslíš, že superstar? Ja mám pocit, že to je taký nápad, jak namontovať spätné zrkadielko na lietadlo. Úplná blbosť. Ty nemôžeš byť v živote superstar. Ako, ty nevieš spievať, nemáš hlas. Dobre ti povedali vaši, keď bolo prvé oznámenie, že ideš na superstar. Nechod tam, nemáš na to. Nemáš na to, fakt. Radšej rob niečo, čo v živote bude mať užitok. Toto by bolo veľa škody po svete, keby si začala spievať. Ty nie si speváčka. Takže... Ja to ani nebudem hodnotiť nejako, ani nechcem ťa ani nejako ublížiť, ani rozprávať. Ja to mám ze strachu tohle. Že, ďakujem. Tak, to je novinka teďkon, tak akože ne novinka, že sa teď bojím, ale třeba tak za chvíli by to bolo možná iný. Tak vieš čo? Dojdi zase za chvíli. Mhm. OK? Keď si myslíš, že potrebuješ čas, tak... A keď budeš myslieť, že už to prišlo tá chvíľa, tak schválne dojdi. Keď chceš? Chci. Tak dobre. OK. My zatiaľ pozrieme niekoho iného, dobre? Nech sa uvoľní. Ahoj, Nikolko. Ty si sa... Dobrý deň. Dobrý deň. Vy budete maminka asi. Dobrý deň. Dobrý deň. Ne. Sestra. Dobre. Wow. Pardon. Si dobre začal. Wow. Nikola, tak čo? Už je trema preč? Dúfam. Sestra, čo? Tá ledva žije, počúvaj. To už si doniesla pomoc teraz. No, tak... Vypadáte, že je to pro mňa taky novinka, tohleto, takže... Ty si nervózna veľmi aj ty za sestru? Jo, ale snažím sa jí proste podpořit, co nejvíc to půjde. Aha. Podržet jí, jestli to vyjde, nebo jí to nevyjde. Tak dobre, čo ste sa rozhodli, že bude Segra teraz ešte prezentovať? Tak. To sa malo. Peru. Dobrý sa. Co? Tak jo, skúsime to. Ty? Taky? Ty. Oh, tak ne.
3, 2, 1, 5. Přísahám, nedovolím volný pád, na tuto sem dál cesta. Zavržená láska ví, že se musí dál rvát. Padám s tebou stále výš, vedle tebe já se do propasti spouštím. Jsme jak voda v poušti, přísahám. Dvojka. Všetko to venovala tebe inak teraz. To bolo špeciálne pre teba vystúpenie teraz. A maminka ti říkala, že tohle to není nejlepší nápad a já si myslím, že si měla poslechnout. Já jsem nezmenila názor, ale můžete si zpívat spolu jedna pre druhou a možná najdeš něco jiné, co tě bude bavit, alebo respektive, co budeš v životě robiť. Ale zpívání to skutečně není, Nikolko, promiň. Fakt, dozvěděla si sa jednu velkou pravdu, že tento smer pre teba v živote nebude smerodajný. Nebudeš sa tým živiť, pretože niekto sa na to narodí a niekto sa na to nenarodí. Niekto na to má, niekto nemá. Ty na to absolútne nemáš. Venuj svoje všetky veci, majetok a tak úplne na iné účely. Tento smer to nie je. Ne. Za mňa nie. Ne. Je tá Katarína, Ujo Matej, Ujo Ben a Ujo Palo povedali 4-krát, že nie, veľké nie. Dobre? Oh my God. Majte sa, babi, čaute. Ahoj. Ahoj. A nebuď smutná. Ahoj. Pozdravujte, mami. Teta Katarína, tak ako si mi dal teraz. Teta Katarína. Teta, dáte mi autogram. Teď bych sa najradšej propadla do země.